V pondělí 12. prosince byla v Rožnovské knihovně čtenářům poprvé představena kniha Ze života rožnovských valachů. Autorem původního textu je Alois Bělunek, vlastivědný a národopisný pracovník, který v první polovině 20. století zaznamenával jedinečné informace o běžném životě obyvatel Rožnovska v minulosti. Ten rukopis je mnohem obsáhlejší a vybrali jsme asi 2/3 z toho textu. Připravili jsme to pochopitelně do podoby i trochu upravili jazyk, upravili jsme trochu i interpunkci a doprovodili jsme to závěrečnou studií. Rodák z Hutiska Solance Alois Bělunek by se letos dožil 100 let. Jeho rukopisné poznámky se v rodině opatrovaly. Otec si přál, aby tyhle ty věci po něm zůstaly v muzeu, protože my se tam 30 let bydleli. Snažil se zepsat, nedopsal to, protože v necelých 60 letech odešel. Bělunek byl až dosud ve stínu jiných národopisců jako Čeňka Kramoliše nebo Miloše Kulišťáka. Jeho zápisky jsou cenné hlavně tím, že při zaznamenávání okamžiků, situací a jevů zabíhal do podrobností, které ostatní autoři opomíjeli. Kouzelná je kapitola Kravaři. Popisuje totiž život kravařů, tedy pastýřů a dobytka, od toho nejenom jak pásli, jak pojmenovávali ty krávy, ale i jak se stravovali, jak vykrádali hnízda ptákům, jak si hráli a podobně. Knížka Ze života rožnovských valachů je druhým svazkem z ediční řady Rožnovské malé tisky, kterou město letos vydalo. Tou první byla nedávno uvedená publikace Hrad a město Rožnov v časech středověku.